Dobrý den, vítejte u obrazovek, milí diváci. Plzeň TV má pro vás další díl Plzeňské kroniky. Dlouhou tradici mají v Plzni Dny japonské kultury. Původně to byl dokonce festival. Pojďme se podívat, jak vypadal v roce 2007. Tradice spolupráce s japonským městem Takasaki vznikla už v roce 1990, kdy byla sepsána partnerská smlouva a od té doby probíhá spolupráce především v oblasti kultury a životního prostředí. Chybět nebude výstava bonsai, japonské kaligrafie nebo čajový obřad. Vše představí odborníci a učitelé z japonského města Takasaki. Celá akce bude začínat vernisáží fotografií předsedy česko-japonské společnosti Robina Hažmana a Jany Votrubové a fotografa Lubomíra Černoty. Zmíněnou výstavu společně s dalšími vystavenými díly můžete shlédnout v galerii u svaté Anny až do konce června. V dalším programu bych doporučil účastnit se divadelního představení malého divadla Kyogenu z Brna Japonský frašek, což je naprosto unikátní projekt evropského významu. Světovým unikátem v podobě podzemní expozice se už roky pyšní plzeňská zoologická zahrada. Pojďme se teď podívat do doby, kdy tento projekt vznikal. Zoologická a botanická zahrada chystá v blízké budoucnosti další rozšíření nabídky pro návštěvníky. Nová expozice fauny a flóry by měla vyrůst v podzemních prostorách. Podzemí je pozůstatkem druhé světové války. Sloužilo jako protiletecký kryt německé artilerie, která bránila vzdušný prostor před spojeneckými nálety. Vstup do budoucí expozice by měl být z dosavadního místa, které ale potřebuje důslednou rekonstrukci. Schátralý domek bude nahrazen novým objektem. Expozice bude mít název Život v podzemí. Projekt už je zachycen na dokumentaci, ale realita je zatím úplně jiná. Návštěva podzemních prostor ale nepostrádá tajemnost a jitří fantazii. Život v podzemí by měly představovat tři výstavní sekce. Byly by to jeskyně evropské, potom by to byl mediterální podzemní svět. Tady za mnou se nachází chodba, která by měla evokovat pohřebiště faraonů v pyramidách, kde by potom za mnou tady létali kaloni, který by byl návštěvník, by je viděl za sklem. A ještě třetí sekce by byl jeskyní život Karibiku. To znamená zvířata žijící v jeskyních třeba na Kubě. Při přípravě budoucí expozice museli pracovníci zoo vyklidit cca 300 metrů podzemních chodeb a stavebně upravit některé prostory. Plzeňská velká synagoga představila veřejnosti už celou řadu výstav. Teď máme příležitost zavzpomínat na jednu z těch mimořádných s názvem Cesta do Tibetu. Ve Velké synagoze probíhá od dubna unikátní výstava fotografií pod názvem Cesta do Tibetu. Vychází z archivu českého kameramana Josefa Vaniše. Po více než 50 letech mohou návštěvníci shlédnout fotografie, které pořídil autor v roce 1954 při své tehdejší návštěvě v Tibetu. Absolvoval je společně s režisérem Vladimírem Sísem. Oba jako tehdy začínající mladí filmaři zachytili atmosféru exotické země a kultury. Vernisáž výstavy se uskutečnila v rámci filmového festivalu Finále. Josef Vaniš při ní zavzpomínal na už zemřelého Vladimíra Sise i na okolnosti, které je do Tibetu přivedly. Organizátorem výstavy je občanské sdružení Pro foto. Společně s autorem vytvářeli uměleckou koncepci expozice. Je to tak, že skutečně je tam, jak obyvatelé toho Tibetu v té době vypadali, jejich činnost, jejich tance, jejich hudba, jsou tam klášterní věci, jsou tam jejich největší památky zachycené. Je tam zachycený z Potaly, historie Potaly. Unikátnost výstavy Cesta do Tibetu spočívá především v tom, že na fotografiích je zachycen už neexistující svět. Sbory dobrovolných hasičů při obcích v Plzeňském kraji mají dlouhou historii. Na rovnou stoletém výročí hasičů v Červeném Hrádku nechyběla v roce 2007 kamera. Sbory dobrovolných hasičů se staly v menších obcích nedílnou součástí fungování obce. Pomáhají profesionálním sborům při zásazích, asistují při požárech a mnohdy řeší kalamitní situace.
nejstarší sbor je v Plzni Doubravce, ten příští rok oslaví 110. výročí. V letošním roce se slaví 100. výročí založení v Plzni v Červeném hrádku sboru. V září oslaví Plzeň újezd 95. výročí a Bukovec má 98. výročí. 27. července roku 1907 svolal starosta obce Červený Hrádek občany na ustavující schůzi sboru dobrovolných hasičů. Přišlo jich 22 a od té chvíle se začala psát letitá historie sboru v obci Červený Hrádek. S léty se měnilo zázemí, technické vybavení i členská základna. K dnešnímu dni je vlastně 45 členů členský základny, z toho 15 mladých do 50 let a jinak je to nad 50 let. V současné době v Červeném Hrádku absolvují hasiči především zásahy technického směru. Občas také pomáhají při větších požárech plzeňskému záchrannému sboru, a to jak v obvodě, tak na území celého města a jeho okolí. A to už je konec dalšího dílu Plzeňské kroniky. Budu se na vás těšit příště.